Ja. Už to jede. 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 Čau lidičky. Čau lidi. Já bych měl pro vás dneska super unboxing. Vy víte, že miluju výrobky GoPro, natáčím na ně celou dobu a v neděli, nebo od neděle, mám pocit, že od neděle je v prodeji tahle ta novinka od GoPro, která se jmenuje GoPro Fusion a je to 360. 360. To znamená, že tahle ta kamera má prostě udělá super 360 obraz. A vy to můžete všechno stříhat, ať už v mobilu, anebo v nějakém programu na počítači, který si zdarma stáhnete. Super věc. Tohle je jedno z prvních GoPro Fusion v České republice. Pojďme se na to podívat. Samolepka, důležitá samolepka, samozřejmě, aby do toho vám nelezl někdo z vašich známých. Takhle to vypadá pěkně, bez obalu. Zuzanko, je to hezký. Je to krásný. Jo, co píšou? Je tam někdo? Tak ti Zuzanka nakonec dala, nedala, Zuzanka jenom drží kameru. Ano, vybrali jsme si nádherné místo. Je tady absolutní klid a nejezdí tady ani žádný traktor, ani žádné lodičky. Cože? Tak, takhle to vypadá bez obalu. Pecka, já vám to takhle v 360 pěkně obtočím. Když se podívám na technické specifikace lidičky, tahle ta kamera umí točit 5,2K, takže ne 4K, ne 5K, ale 5,2K. A kdyby to bylo na vás moc, tak samozřejmě můžete točit v 3K lomeno 60 snímků za vteřinu. Tady si stáhnete prostě buď to na Google Play nebo na App Store si stáhnete apku, ve které to můžete stříhat. Máme tady první dotaz, kolik to stojí? Tohle stojí v Americe $699 nebo $730, což je na české prachy zhruba 15 nebo 16 tisíc podle toho, jaký máte kurz a kde vám maminka sehnala doláče. Úžasná věc. Pojďme se na to podívat. Tak, tady je nějaká samolepka. Takže odděláme samolepku. Nemáš nožík asi, že? Ale jo, jde to lehce. A tady možná vidíme i, co bude všechno v balení. Tak. Tyčka je tam. Jedno z prvních. A ještě tady. Ha. Jo? Nemáš nějakou muziku? Ještě že tě Tak, pozor. A teďka, jak se to odbaluje? A pozor. Takhle. Je to tady. Wow. To je hezký. To mám ale hezký gouč. No to určitě, to je moje kamera. Takže samozřejmě nějaké keci, záručák, že jo? Ať nám to nespadne. Jo, kartička. Poučení, český ten, keci. Tak. A to vypadá hezky, že? Ale na videu to vypadá větší, daleko větší. Já jsem si chtěl říct, že to mám naopak, že mám kameru i vzadu. Ty kráso, hustý. Takže přední kamera zabírá všechno prostě ten přední obraz a zadní kamera zabírá zadní obraz. V počítači nebo v mobilu to krásně dáte k sobě a máte 360. Nádhera. Super. Uchyt. Pojďme se podívat, tady bude určitě baterka. Baterka tam zatím ještě není. A tady budou, myslím se, i dávat karty. Ano, do GoPro Fusion se dávají dvě microSD karty. Jedna nahoru a jedna dolů. Tak, tady už je nabíjení, klasika. Takže ještě se podíváme, co je dole v balení. Jo, wow, tak to vypadá moc hezky. Aha, takže pozor, máme tady kryt na Fusion. Máme tady
super nalepovačky, helma, fajn, kryt, kolo a tak dále. Tady máme kulatý kryt. Bomba. Samozřejmě nesmí chybět, trojka, USBčko, rychlo nabíjení, super, baterka, která mi nejde. A tohle je úžasná věc, držák a dokonce je tam roznožka a ještě baterku. Kde je roznožka? Hned to ukážu, jenom chci vyndat baterku. Prosím, vyndej se. Podrž mi tohleto, prosím tě, Zuzanko, tak. A už to mám. Takže pozor, baterka je trošku větší. Zkusíme zapnout, zdali je přednabitá a samozřejmě i na uchyt. Jedno z prvních GoPro Fusion v České republice, přátelé, napětí stoupá. Ty vole, baterka jako kráva. Tady SD karty, ty jsme taky už koupili. Tak, podíváme se, vyčistíme čočku. To mě učila Zuzanka. Mm-hmm. Tak, zkusíme zapnout. Aha, co to napsalo? Jo, tady si můžete vybrat v menu. Tady vlevo, vpravo ovládáte, jestli chcete angličtinu. Jo, myslím, že čeština tam bohužel, ale ruština tam je. Dobře, tak dáme angličtinu. Potvrdíte. Yes. GPSku chceme a tak dále. Takže tím si všechno projdete a podíváme se na tu selfietičku. Děkuji. Když to dáme na tenhle ten krásný kryt, použijeme šroubováček. Šilvidu. Tak, teď se mi to povedlo. Máme nějaký dotaz? Ne. Prý to uctíváš jak božka. Tak, tady odlepíme. Já chci vidět tu trojnožku. Ano, trojnožka je úžasná věc. O 3 hodiny později. Ty vole, když to takzvaně neumíš odbalovat, jo? Chápeš to? Tady je někde nějaká... A už jsem na to přišel. Počkej, takže jinými slovy, tohle to budu takhle držet já. Tohle to je selfie tyčka. To je vlastně jakoby selfie tyčka. To znamená, že můžeš ji držet takhle, půjdeš po městě a bude to natáčet obraz před tebou, za tebou a tím pádem všechno potom kolem tebe si můžeš počítači nebo na mobilu střihnout. Tak a pozor. Se mi nevejde do záběru, však je to nevadí? Dobře. Jo, to znamená. A teď trojnožka, jo? Zuzi? No, dej mi to dokupy. Tak, pozor. Tady. Jo, kdybych tak viděl, jak se otvírá, ale trojnožka. Jsi směl nachystat, kamaráde. Jo, počkej. Takhle. Wow. Dobře mi. Můžu? Yeah. Super. Krásný. Bomba. Výborný dotazy. Můžeš ještě blížší, no, zaber. Bomba. Krása. No, já se ještě podívám na ty specifikace. Takhle potom to goučko Fusion můžete schovat. To znamená, pěkně ho zakryjete a zatáhnete zipsem. Mám to asi blbě, takže počkej, jak to bude. No nijak, to prostě nesmí být na ty tyči. No dobře, tak ale aspoň takhle na půlku ho můžete pěkně schovat, abyste si ho nepoškrábali, nerozbili. Tak ještě na tu specifikaci. Samozřejmě je to jako vždy vodě odolné, takže můžete se s tím potápět. Je to do 5 metrů. 5 metrů se s tím můžete potopit. Potom hlasové ovládání, jasně, co tam je GPSka. Foťák 18 megapixelů a důležité 5K rozlišení / 30 snímků za vteřinu.
anebo 3K/60 snímků za vteřinu. Důležité upozornění. Pokud si to koupíte, jakože si to určitě koupíte, tak prosím vás nenatáčejte 15-minutová videa, protože zhruba 2-minutové video vám sežere tolik karty, že se z toho poserete. Horst Fuchs, přesně. Takže natáčejte v tom, té 360 maximálně minutové 2- nebo 3-minutové záběry, abyste to potom v mobilu anebo na počítači se stříhali. A teď ještě důležitá, pojď sem, Zuzi. Mě už bolí ruce. A neboj, už budeme končit? Už budeme končit. Já si tady dám takhle rozložku, dívej. Jo. Tak. Jo. Tak. Důležitá věc. SD karty. Micro SD karty. Musíte mít dvě, ne jednu, ale dvě. Já třeba používám jedny z nejlepších od Lexaru, je to trošku dražší a doporučuji maximálně 32, 32 giga. Nejlépe trojku a klasik desítku, co nejrychlejší zápis. Jakmile tam nebudete mít na kartě zápis pro 4K nebo Ultra HD, nekupujte, nebude vám to fungovat, protože to nebude stíhat. Takže já mám třeba tyhle ty od Lexaru, dvě tam musíte dát, a pak to všechno dáte dokupy. No, máme to? Máme. Máme to? Tak jo, ještě nějaký dotaz? Co? Ne, žádný dotaz. Tak jo, kdybyste chtěli tu kameru koupit, tak už je v prodeji. Můžete jít na stránky gohd.cz, což je česká firma, oficiální distributor, který tuhle tu úžasnou věc Fusion tady dává do všech sítí, do všech prodejen a u nich to koupíte jako první, u nich máte nejlepší servis, takže kdybyste chtěli gohd.cz. Já bych chtěl moc poděkovat za tohleto zapůjčení a my to jdeme vyzkoušet, dáme tam karty, dobijeme baterku a možná dneska večer už vám hodím na Facebook první video z 360. Tak jo, a děkuju mojí kameramance za úžasnou asistenci při natáčení. Takže GoPro Fusion 360, díky, čau. Čau. Ukonči, tady já nezapnu bundu. Ukonči, tady musíš ukončit. Ale já vím, co mám dělat, to jsem dělala schválně. Chudák to dítě.